Ahoj kočky a kocouři, vítám vás u dnešního videa. Dnes to bude velký haul z Primarku, kde jsem si nakoupila pár kousků na sebe a potom pár věcí z kosmetiky, ať už takových těch pomůcek kosmetických, anebo přímo kosmetických zkrášlovacích věcí, zkrášlovadel, konkrétně paletek. Takže se na to hnedka vrhneme. Jako první, co jsem si koupila, jsou takovýhle boty. Mají poměrně vysokou platformu, když se podíváte, jsou takové pudrovo-růžové a jsou hodně pohodlné. Jsou to takové semišové boty, nejsou vyloženě do deště, to určitě ne, ale jsou to krásné takové pohodlné boty, já mám ráda takovéto růžové nádechy a na léto právě jsou to takové krásné letní tenisky. Podrážku mají takovou úplně jednoduchou. Už jsem je měla na sobě, jsou pohodlné. Jsou to primarkové boty, takže nepředpokládám, že vydrží 10 let, tak jako třeba vydrží Adidasy. No sama jsem zvědavá, jak dlouho vydrží. Další věc, kterou jsem si v Primarku koupila, tak jsou plavky. Jsou takové to s růžičkama. Já teda růžičky obecně mám ráda, já teda nejen růžovou vůni, růže jako kytky, růže na oblečení, vidíte, že i takhle mám. Mají naho takhle krásný detail, že vlastně jsou tady tři takové očka. A jdou dvě ty tkaničky takhle nahoru, to vypadá moc pěkně. Jinak jsou to klasické plavky vzadu takhle na zapnutí. A k tomu jsou kalhotky, které mají zase tady takový krásný detail. Ten, co je vlastně na těch ramínkách. No a jsou na zavazování na šňůrku, což je fajn, protože že jo, pokud přiberu, můžu povolit, pokud zubnu, můžu trošičku utáhnout. To mě vyhovuje, takže na ty se hodně těším. A vzhledem k tomu, že jedeme na dovolenou, zase po dlouhých letech konečně jedeme k moři, tak jsem si koupila i takové hábitky přes ty plavky. První hábitek je zase kytkový, jak jinak, že jo, protože já mám ráda kytky. Je to vlastně takový čtverec, mám ho kousek pod zadek, tak do půl stehen. Vepředu se potom dá uvázat takhle tkaničkou a tady je takový jakýsi motiv. Ten, kdyby tam nebyl za mě, tak bych se vůbec nezlobila, ale myslím si, že on dlouho nevydrží, že to opadá, že to popraská a že to opadá ty flitry. Nicméně takhle je to pohodlné přes plavky a není člověk úplně nahý, když jde na hotel, takže krásný kousek. No a abych neměla jenom jeden, abych nechodila pořád v tom stejném, tak jsem si koupila ještě jeden. Ten je takhle krajkový. Vepředu má takhle veliký výstřih. Vzadu je takhle na šňůrku, takže se to dá vlastně vzadu stáhnout. Ty výstřihy jsou poměrně veliké. Pod prsama se stahuje a má takhle bambulky zase se zlatým detailem nebo s takovým rose zlatým detailem, protože já mám takový atypický obličej a nesedí mě hned tak nějaké brýle a tam jsem objevila tři druhy brýlí, které mě sedí. A tak jsem si koupila hned několik brýlí. Koupila jsem si dvoje takovéhle červené, ty teda jsou hodně extravagantní a ve stejným tvaru černé. Potom takové hranatější, růžové a zase černé, klasika. A potom ještě jedny, ty jsou zase menší trošku. Já co mám brýle, já už mám dlouho roky brýle, asi troje, které bohužel už teda dožívají, těžce dožívají, jedny už jsem dokonce musela slepovat, jedny se mě kompletně oloupaly takhle vevnitř ty nožičky a tady takhle, jak se to dotýká, tak se mě úplně sloupala ta vrstva. A jedny už jsou nakřaplý, takže už taky moc nedrží a prostě už jsou opravdu chudinky, už je mám taky roky. Takže jsem si říkám, musím si pořídit něco nového a já právě nemám ráda schánění brýlí. Tak jsem si jich radši vzala víc a budou mi tady třeba ležet, ale zase mě vydrží nějakou dobu. Já mám fakt problém s tím, že nemůžu sehnat brýle, které mě dobře takhle sedí na nose. Když jdu kamkoliv do obchodu, tak v podstatě tady u nás, co jsem zkoušela, tak všechny ty brýle mě špatně seděly. A když jsem šla do optiky, tak taky bylo problém najít nějaké brýle, které by mě seděly. Většinou jsem tam potřebovala ty pacičky, aby mě to sedělo na nose. A mě vždycky sjížděly až takhle dolů a to je úplně na nic. A tyhle prostě nasadím a sedí úplně nádherně a přesně tak, jak mají. Hezky mě drží, mají tenkou tady tu pacičku, což já mám ráda. Mě jsou pohodlné na nošení. Klasika černé. Ty samé v červené. Pak ty větší, zase vezmeme černé, to mě to krásně sedí na nose. Zase to má tenkou tu nožičku,
A ty teda krásně mě kryjou to oko, že mě tam nesvítí od nikud. Tady ve spodu jsou míň stmavený, a zhora jsou hodně stmavený, to tak mají všechny ty brýle. To je růžové, ty se mě líbí samozřejmě asi ze všech nejvíc. No, tak co na to říkáte, dejte mi pod video vědět, které se vám líbí nejvíc. Tohle jsou takový trošičku kočičí tady s tou špičkou nahoře. Jedny stály 3 eura, což je 75 korun, tak je to super a mě většinou brýle vydrží dlouho. Nejvíce mě líbí, že ke každým těm brýlím byl ještě takhle fusáček na brýle. Ochranný, který dá se použít ten materiál i na čištění těch brýlí, takže si myslím, že za tu cenu je to super koupě. A mám chráněný brýle. Těch brýlí tam měly spoustu různých druhů, typů. Já jsem vybrala právě tady ty 3, protože mě krásně seděly na nose a ten tvar si myslím, že není úplně tak jako strašný, aby mě neslušel. V takové té kosmetické části, nebo v té drogistické části Primarku, mě ještě zaujala tady ta voda nebo spray s 50 faktorem jako ochrana proti sluníčku. Měl by to být čistý spray s kokosovou vodou a měla by tam být teda 50 SPF. Stálo to 4 eura, takže 100. A ještě jsem to neskoušela. Voní po kokosu, opravdu jo. A je to fakt voda, není to nic mastného. Voní lehce po kokosu. Podle toho, co tady je napsané, by to nemuselo být vůbec špatný. Je to opravdu nemastný. No, možná trošku je cítit, jakože na té ruce něco mám, ale rozhodně to není mastné. Že se to dobře nanáší, dobře to kryje, je to water resistant, voděodolné, lehce se absorbuje, takže jsem na to fakt zvědavá a dám vám určitě vědět, jak se vrátíme od moře, jestli je to fajn. A potom dál, co jsem si koupila opět, odličovací tamponky za 70 centů. Je jich tam 150 bavlněné, já je mám ráda a je mě na nich sympatický to, že to má tady takhle tu dírečku, že se to hezky pověsí. Tady se to roztrhne tak jako pěkně, ono to tam je perforované a vytahují se. Takže ty já můžu vřele doporučit. Pak, co jsem tam objevila, takovouhle věc, takhle se nasadí na ruku na mytí štětců. Já jsem vlastně na to mytí štětců takový lajdák, nemyju je nějak pravidelně, tak možná by tohle nemuselo být špatné, že by to trošku pomohlo ty štětce odrpkat, aby se vyprali líp. Uvidím, určitě vám dám vědět, jak to funguje, jestli je to k čemu. Další věc, kterou jsem tam koupila, je tady ta věc na odličování. Pořád ji tam mají. Ještě se mi nevytahovala ani z obalu. Je za 2 eura. A je to, tady to možná bude vidět, takhle na navlíknutí na prst. A krásně si tím takhle namasírujete a zároveň odličíte a očistíte tvář. Já to používám ve sprše, už jsem vám to ukazovala několikrát. A koupila jsem tady tyhle 2 a koupila jsem je speciálně pro vás. Postupně se těšte na nějakou giveaway a 2 z vás dostanou něco takového na vyzkoušení. Potom u pokladny, tam rádi kupujeme tady ty odličovací ubrousky. Já je nepoužívám jako odličovací, ale jsou to vlhčené ubrousky, je tady napsaný pro všechny typy pleti a jsou s okurkou. Mají tam několik druhů, manžel si koupil pánský, ty dáváme do auta, tyhle vlastně dáváme taky do auta a používáme je jenom v autě, nebo já je tady používám, mám je tady u toho stolku, když se třeba líčím, tak na čištění, když mám špinavý ruce od stínu, od make-upu nebo tak, nebo potřebuju si tady stolek utřít, tak to používám na to, určitě to nepoužívám na odličování, to jsem snad nikdy nedělala, že bych se odličovala ubrouskama, ale jsou fajn, jsou za euro 50 a jsou tam 2 takovýhle balíčky, takže to je super cena. V tomhle balení je 25. Jsou poměrně dost nacucané, jsou fakt dobře se s něma utírají ruce, cokoliv se s něma dobře utírá. Tím, že jich je tam 25, tak nestihnou vyschnout, což je fajn. My je vozíme v autě a vydrží tam dlouho. Potom mě v Primarku zaujaly tady ty řasy. Já je zkusím vyndat, aby se neleskly. Vypadají krásně. Jsou takové poměrně husté,
celkem i bych řekla přirozené. Já jsem hodně zvědavá, jak se s něma bude pracovat. Já je teda normálně nenosím na běžné nošení, ale používám je na soutěže. Mám trošku strach, že budou krátký, ale uvidíme. Stály 6 euro, což je poměrně dost. Tak jsou hodně zvědavá, jestli budou dobré a jestli ta cena bude odpovídat té kvalitě, protože 6 euro je asi 150 korun a já když si kupuju u nás na soutěžích třeba, tak já kupuju od Red Cherry a u nás stojí kolem 80 korun a když je pak koupím třeba na eBay, tak stojí mnohem míň ještě. Stojí třeba, já nevím, 2 dolary. A co mě teda maximálně zaujalo v Primarku, tak tam mají spoustu věcí na líčení. Mají tam make-upy, hodně krycí, mají tam BBčka, takový lehký, zkoušela jsem na ruku. Dobře se chovali na té ruce, ale já mám make-upu i tady těchto věcí poměrně dost, takže to jsem nakonec nekupovala. I když stojí třeba 3 eura ty make-upy, ty BBčka a tady ty věci, je to poměrně levné. Mají tam štětce, neumím posoudit tu kvalitu. Myslím si, že zas tak úplně úžasný nebudou, ale nevím, neskoušela jsem. Jenom jsem tam na ně sahala, byly jemné, ale neumím říct, jak se s nimi bude líčit. Ale co mě zaujalo, měli tam spoustu paletek a já samozřejmě jsem si vzala hned 4 paletky, abych je pro vás vyzkoušela. No a probereme si je postupně. S touhle jsem dneska nalíčená. Je to paletka takových neutrálních, velice jemných stínů, světlejších. Nejsou úplně tmavé, neudělají vám rozhodně dramatický look. Má to takovou folii ještě na zakrytí a určitě větší recenzi uvidíte v dalších videích. Na každou tu paletku udělám zvlášť video a udělám líčení a řeknu vám o těch stínech něco víc. V každém případě vypadá takhle velice krásně, dá se s ní líčit. Rozhodně to není topka, nějaká nejlepší paletka na světě, to ne. Ale zase není úplně nejhorší, překvapila mě. A tahle paletka stojí 6 euro, což je nějakých 150 korun. Takže cena super. Další paletka, tu jsem zatím neskoušela, je takováhle čokoládová. Tady už jsou i třpitivé, i matné. Má tam takhle přilepenou tu folii. Je to poměrně dobře udělané, aby ta folie se nestratila. Mám pocit, jako že se snažili o to, aby voněla. Tahle paletka už bude tmavší, bude možná se s ní dát vytvořit trošičku dramatičtější look. Můžete se těšit na video s touhle paletkou. Tahle paletka stála 8 euro a 8 euro je zhruba 200, takže to si myslím, že není úplně tak strašná cena. Ale není v ní zrcadlo, no, ale je pěkná. A potom tady tyhle dvě paletky bych řekla, že jsou trošinku inspirované Urban Decay, ale upřímně takovýchto paletek podobných už teď je celá řada. Ta horní je Ember, spodní je Berry, měli ještě dvě, jedna se jmenovala Urban, ta byla taková hodně šedá a pak byla ještě Nudes, myslím, nebo tak nějak neutrál a ta byla zase podle mě taková hodně tmavá. Vezmeme tady tu Berry, ještě nemám sundanou ani tu folii. Vlastně ta paletka celá je takhle jako strčená, zatavená do takového fusáčku a mají tam samozřejmě testry a to já jsem zkoušela. Právě, že mě ty stíny neskutečně překvapily, tak jsem si říkala, musím je vzít. Zase je tam tady ta folie, to se mi líbí, že tam ty folie mají. A ta paletka je taková hodně růžová a až asi na jeden stín je hodně lesklá. Tento stín vypadá, že je matný, tady tyhle jsou asi takové lehce saténové nebo lehce lesklé. Tenhle vypadá, že je hodně třpitkatý. No jsem na ní hodně zvědavá, určitě zase bude další video. A tahle paletka, ta Berry, stála 6 euro, 150 korun za 10 stínů. Uvidíme, jaká bude, ale jestli bude stejná jako ta Nudes, tak si myslím, že je to super cena. Poslední paletka Ember, ta mě teda zaujala hodně. To je takováhle trošinku napodobení na teď té nové Urban Decay, té hýtky. Zase je krásně zadělaná v tom fusáčku, takhle celá, zase stála 6 euro za 10 stínů. Samozřejmě zase folie a vypadá úplně nádherně tahle paletka. S tou bude totiž to udělat nejen takové neutrální líčení, teplé, ale i tady trošičku to růžové. Tady bych
řekla, že je minimálně polovina stínu matná. Tady ty tři oranžové a tady ten tělový je matný. Potom tady ten poslední je matný. Ty první tři budou hodně třpitivé. A tady ty dva fialkové, ty budou tak něco mezi. Já jsem samozřejmě zkoušela testry, protože ty tam měly. Tak mě právě zaujala nejen pigmentace těch paletek, ale i taková máslovitost, lehkost a jemnost těch stínů. Takže jsem na to hodně zvědavá. Takže zase, těšte se na video, bude samostatné video jenom tady na tuhle paletku. Takže celkem budou 4 samostatná videa na 4 tady ty paletky. A možná 1, 2, 3 nebo i 4 uvidím ještě, vám dám do giveaway, protože já samozřejmě mám paletky, mám drahé paletky. Já teda používám a miluju Too Faced a Urban Decay, takže těm se asi hned tak něco nevyrovná. Nicméně ráda zkouším a místo toho, aby mě to pak tady leželo, tak vám ráda pošlu. Takže těšte se na 4 videa s těmahle paletkama. No a poslední věc, kterou já vám teda můžu maximálně doporučit, a toto pokud pojedete do Primarku, určitě si kupte. Je to vždycky tam někde poblíž kasy, tak jsou tady ty kokosy v čokoládě. Ale to je taková dobrota, to je jídlo, teda to nesouvisí už s kosmetikou, vidíte, že už je to roztržený, protože tady nahoře pak to visí takhle na háčku. Kupovali jsme jich 8 a tohle už je poslední, jsou to takovéhle kousky kokosu, který je namočený do čokolády, ale to je taková dobrota, to musíte mít, pokud máte rádi kokos a čokoládu. Já nevím, kolik to stojí. No moc to nestojí. Tu cenu jsme strhli, ta asi byla tady někde nahoře, tak tu jsme strhli, když jsme to otvírali. Naše děcka tohle milujou, úplně neskutečně. Já jsem ráda, že jsem uchránila tady tenhle zbyteček do videa, protože my jsme tam byli, je to tak 14 dní. A těch 8 už zařvalo a jsou pryč. Prostě zůstalo tady tohle jedno, poslední, už tak z půlky tam je. Takže tohle určitě, určitě kupte. Minimálně jedno a ochutnejte. To je všechno z dnešního videa. Doufám, že jsem vám dala nějakou inspiraci, co si pořídit v Primarku. Je tam toho spousta, co se dá koupit a dalo by se tam utratit mění, ale to si zase myslím, že nemá význam utrácet za věci, které nutně nepotřebujete. A Anička plánuje taky video, co si koupila v Primarku. Doufám, že ho vydá v brzké budoucnosti. No a taky jsem kupovala spoustu oblečení Lukáškovi, protože on vyrostl úplně ze všeho z loňska. A potřeboval kraťásky, trička a takové ty letní věci. Takže dejte mi vědět pod video, jestli byste chtěli vidět, co jsem koupila Lukáškovi v Primarku já. Udělala bych to možná formou taky takového lookbooku. No a to je úplný konec. Víc už toho v tomhle videu nemám, takže se s váma rozloučím. Mějte se krásně, užívejte sluníčka a budu se těšit zase příště. Ahoj!